tomu musím zapokolenit, že ty udávají hodvera, protože to taká žena asi s tím, že to spolupůvodkyně a všechny věci velmi denno verná tomuto pánovi a výsledky tu vidíte po všech stranách, je to něco neuvěřitelné. Já prežívám v jejich ateliéri neuvěřitelně krásné chvíle, takmer rodinného charakteru zásluhou těchto troch a Marek má v svojej tvorbe velmi milé zázemie, protože okolo něho běhají i tyto dvě děti a doufám, že mi bude běhat i ten syn. Pan Keller ponovně vítá panią i teraz tak, já ją nazvám kierownik, panią kierownik atelier. Pan Kelly Keller nazywają współtwórczynią sukcesu albo twórczości pana Marka Armonia. Zapraszamy, mohl by som hovoriť veľmi dlho, pretože poznám autora od jeho študijných rokov a tak ďalej. Pán Rejčo nás poprosil, aby sme to... Dobře.